Hezký večer všem. Tak tedy já navážu na Ondru a chtěla bych poděkovat lidem, kteří si to zaslouží. Já jsem na tom světě 19 let, škoda, to nebude deal. Mami, tati, díky za to, že tady můžu být, za to, že můžu existovat a za to, že mě podporujete neustále. Děkuju učitelům za to, že umřu s maturitou aspoň. Děkuju sestřičce za to, že mi rozsvětlila moje život krásnej. Děkuju kapele, která se mnou dělá desku a moc mě podporuje hudebně, když teďka moc nevím kudy, ale deska bude a budu dál zpívat, protože mi to baví. A jestli vás to bude bavit taky, tak se na vás těším v příštím roce. Děkuju moc.